Můžeš je... No to přidáme, ano. No to nejde pořádně, protože tady je ten zlebý. Tak už to měl dát obráceně. No já to nevidím. Já tě popíšu, jo, usmíváš se, je to super. Jo, usmívám. Jirka je taky tam. Hezky jste tam. Je to tam pěkný, no jo, je to tam pěkný. Ale ty si můžeš... No jde to. Koleno ještě. Stručnej, úplný znění. Už máme. Mě zaujalo třeba, když Talířky máme, nemáme? Tak si můžete dát menší. No jo, to je těžký, ale... my jsme tady tři. Mám kuchyň. Dáš si, no? No a talířek máš? No nemáš. Se mnou se nepočítá. Ale tam přines 6. Tam jsou nahoře ještě. Zvyku ti máš? Já si tě blízknu. Slavku. Jo. No my budeme proti světlu. Ale teda umí proti setu. No, dobrý to. Jo, je to dobrý. Já jsem měl být proti tmaři. Je to dobrý. Jo, to bude lepší, no, jo. Vítě se nudí, jo? To bude lepší. No to část to může být. Zvláštní Jak to, že ne? Já prostě nemůžu bez cukru. Přitom jako Já taky. Musíme taky věřit, když ty říkají, kdo jsou. Cukrem se tady kafe zkazí. No to je úspěch. Ale Arabové to asi cukr jde nahradit mlíkem. Která by ti dala... Mateřský mlíko. To má sympatický balet. Je. Akorát čekám. Dávají mladší. Tak ještě, Jaromír, ještě s tebou. Jo, se mnou těžko. Mám ještě dvě. Se zvukem. Nazdaričko, Jaromíre. Živio. Živio. Noga. Tam noga lieta, živio. Noga lieta, živio. Výborný. Tak, vážení,